čas se naplnil už před téměř 10 minutami, ale stále přicházejí hosté, nicméně už nemůžeme čekat. Dovolte, abych vás všechny přivítala na dnešním setkání našeho klubu zdraví. Vítám tady staré známé tváře, vítám i nové tváře, které jsou tady poprvé. A těšíme se, že vás nevidíme jenom jednou, ale že vás uvidíme i na dalších setkáních. Dnes máme takové zajímavé téma, ale hlavně máme zajímavého hosta. Poslední dobou se Spojené státy omílají ze všech médií, slyšíme o Spojených státech, ale v jiných souvislostech s prezidentskými volbami. K tomuto tématu se samozřejmě tady věnovat nebudeme, ale máme tady hosta nebo ženu, host, nevím, jak se to zůstaneme u toho mužského rodu. Máme tady hosta paní Judy Kjaer ze Spojených států, toho času ze státu Washington, kterou bych tady chtěla přivítat i s manželem Kimem, takže vás velice moc vítám. Tak, to je paní Judy Kjaer. Manžel, ten tady má pracovní cestu a naskytla se ta možnost, že Judy mohla přiletět, přicestovat s ním, tak my jsme té možnosti využili samozřejmě pro náš klub zdraví a jsme tomu moc rádi a těšíme se na to, co se dozvíme dnes večer o přírodních léčebných prostředcích. A také se těšíme na to, že Judy nám poví svou osobní zkušenost s těmito prostředky. Ještě bych chtěla přivítat tlumočnici, paní Danku Horeličanovou, tu už mnozí znáte, taky vítáme. A já už nebudu zdržovat, přejeme vám, ať se vám Judy, ať se tady dobře povídá a Dance, ať se dobře překládá. A vám, ať se dozvíte zase něco nového, inspirujícího a povzbudivého. Můžeme začít. Poznámky. Dobrý večer. More than 100 years ago, víc než před 100 lety, there was a woman who had poor health. Byla jedna žena, která měla slabé zdraví. She learned about natural remedies. Učila se o přírodních léčebných prostředcích. And she wrote about them. A dokonce o tom napsala. Their natural remedies were these. A jednalo se o tyto přírodní léčebné prostředky. Fresh air, čerstvý vzduch, sunshine, sluneční svit, proper diet, zdravá strava, water, voda, exercise, cvičení, rest, odpočinek, temperance or abstemiousness, střídmost and trust in divine power. Důvěra v Boha. The first one is fresh air or pure air. Takže to první je čistý nebo svěží vzduch. The World Health Organization, Světová zdravotnická organizace, says outdoor and indoor být venku nebo uvnitř, air pollution znečištění ovzduší cause respiratory and other diseases, způsobuje prostě dýchací a jiné potíže, which can kill a person. Což může člověka i zabít. So, open the window, takže otevřte okno, go outside, běžte ven, go to the mountains, běžte do hor and breathe deeply. a hluboka dýchejte. Sunlight gives us vitamin D if we have sunlight on our skin.
Sluneční svit vytváří vitamin D, pokud si ho necháme dopadat na naši kůži. The Archives of Internal Medicine tells us Nějaký zpráva z interní medicíny nám sděluje, people with low vitamin D lidé, kteří mají velmi málo vitamínu D, have 2 times the chance to die from heart disease. Mají 2krát větší šanci na úmrtí na srdeční onemocnění. So, go outside, Takže běžte ven let the sun shine on you. a dovolte sluníčko na vás svítit. The next remedy is rest. Takže další lék, to je odpočinek. The National Institutes of Health says, Národní instituce zdraví říká, if you get enough good sleep at the right time, jestliže máte dostatek spánku v správný čas, you will protect your mental health, chráníte tím své mentální zdraví, your physical health, tělesné zdraví and your safety. a jste prostě v takovém klidu. So, sleep in a quiet room, Takže spěte v místnosti, kde je ticho sleep in a dark room. a zatemněno. Open the window for fresh air, Vyvětrejte si and try to have the same bedtime a snažte se chodit spát ve stejnou dobu, every night. každý večer. The next remedy was exercise. Takže další lék, to je pohyb, cvičení. I cannot do this. Tohle já nezvládám. But exercise is good for healthy weight, Takže cvičení, pohyb je dobrý na správnou váhu, for less disease, na vlastně snížení nemocnosti, better mood, zlepšení nálady, more energy, na better sleep, lepší energii, lepší spánek and it is a good social time. a taky prostě je to dobré na takové společenské vyžití. Exercise outdoors in the fresh air is best. Nejlepší je to prostě se pohybovat venku, na čerstvém vzduchu. Proper diet was the next one, Takže následující lék, správná strava. and the World Health Organization says, Takže další výrok Světové zdravotnické organizace říká, a healthy diet prevents heart disease. takže zdravá strava je prevenci proti srdečním onemocněním. Cancer Rakovina, and diabetes. teda proti i rakovině a cukrovce. And the healthy diet we need is provided in natural food. Takže zdravá strava, kterou potřebujeme, je v té přirozené podobě. Again, water is essential for life. Takže znovu připomínám, že voda je základ života. We cannot live without it. Nemůžeme bez vody žít. It helps our bodies Takže nám pomáhá našemu tělu, keep our temperature normal, aby bylo udržováno v normální teplotě, lubricate our joints, zláčňuje naše klouby and get rid of wastes. a taky napomáhá vlastně čištění organismu. So drink it, Takže pijte čistou vodu. bathe in it, Koupejte se v čisté vodě and use hot and cold water treatments. a užívejte kontrastní střídavou sprchu nebo koupel, že teplá studená střídat. Now, scientists tell us Vědci nám říkají, if we eat 40% less food, jestliže bychom ubrali z naší stravy 40% množství, we may be able to add 20 years to our life. takže to prostě ty výsledky jsou takové, že bychom si život prodloužili o 20 let. Rozuměli jste, jo? Kdybyste snížili to množství, jak jíte, o 40%,
40? 20 years. O 20, tak 40% less. takže 40% stravy ubrat a prodloužíme si život o 20 let. Okay. But I cannot eat 40% less. Já to teda se přiznám, nezvládám si snížit množství stravy o 40%. I don't have the willpower. Nemám dostatečně silnou vůli. But there is even a remedy for that. Ale i na tohle je lék. Trust in divine power. Víra v Boha. Over 1,200 studies have been done on prayer and health. Asi 1200 studií hovoří tyto výsledky. People who never attend church Lidé, kteří nikdy za svůj život nenavštěvovali žádnou církev, have to stay 3 times as long in the hospital. Zůstávají v nemocnici 3krát déle. They die 14 times more when they have surgery. 14krát častěji zemřou při nějaké operaci. And they have 2 times as many strokes. A 2krát více dostávají mrtvice. Plus, prayer and faith give us control over appetite. Navíc modlitba a víra nám pomáhá kontrolovat chuť. So now I try to use all 8 remedies. Že já se snažím používat všech 8 léků, o kterých jsem vám řekla. I open the window for sleeping. Takže si na noc otvírám okno. I go out in the sunshine. Snažím se chodit ven, když svítí slunce. I try to go to bed early. Snažím se chodit brzy spát. Because 2 hours sleep before midnight Protože 2 hodiny spánku před půlnocí is as good as 4 hours sleep after midnight. má stejnou hodnotu jako 4 hodiny spánku po půlnoci. I walk outside every day if it's possible. Když je to možné, tak každý den jdu na procházku. I eat good food. Snažím se jíst dobrou stravu. And I drink lots of water. A piju hodně vody. Now, this one, again, it's not easy in our own strength. Takže střídmost, to není nic jednoduchého v naší vlastní síle, dodržovat střídmost. But I have found out that with prayer and faith, I can do it. A zjistila jsem, že když se prostě modlím a věřím Bohu, takže se to i daří. Now I know Teď vím, that there is more than human power vím, že je něco víc než jenom lidská síla, working in these remedies. která působí v těchto léčebných prostředcích. In 1999, v roce 1999 my husband and I were in California. Jsme byli v Kalifornii s manželem. One night I woke up in the night. Jedné noci jsem se probudila. And my arm hurt really, really bad. Bolela mě hodně ruka. I could not move it without terrible pain. Nemohla jsem s ní ani pohnout, aniž bych ucítila strašnou bolest. After several weeks, it was okay again. Za několik týdnů to bylo v pořádku. But then I could not close my hand. Pak zase jsem prostě nemohla sevřít pěst. I have arthritis. Dostal jsem artritidu. This is associated with food allergies. Má to souvislost s potravinovou alergií, tato nemoc. I thought about this. Přemýšlela jsem o této nemoci. And I remembered a time when I was much younger. Vzpomněla jsem si na období, kdy jsem byla mnohem mladší. I had bad pain in my shoulder. Měla jsem prostě silnou bolest na ramenou. My father took me to his doctor. Otec mě vzal k lékaři. And the doctor gave me a shot. A lékař mi dal injekci.
But soon the pain returned. Ale zanedlouho se nemoc vrátila. The shot was not the answer. Takže injekce nic neřešila. So I tried the natural remedies. Takže jsem zkusila přírodní léčebné prostředky. For 5 days, 5 dní I ate nothing. jsem nic nejedla. I drank water, Pila jsem vodu and after 5 days, a za 5 dní no more pain. bolest byla pryč. Fasting stopped the pain, Takže půst zastavil bolest. and it did not come back. A už se to nevrátilo. So, many years later, Za několik let, when I woke with pain in my arm, když jsem prostě měla tu bolest v ruce, I thought, if I fast, the pain may stop. tak jsem si řekla, když se budu postit, tak ta bolest prostě ustoupí. I read a book by a medical doctor. Přečetla jsem si knihu jednoho lékaře. He said fast 21 days. No a on doporučoval půst 3 týdenní, 21 dní. So I did. I fasted 21 days. Takže jsem to vyzkoušela, celých 21 dní nic nejíst. After 2 days, Za 2 dny I was not hungry. jsem přestala cítit hlad. After 5 days, Po 5 dnech no more pain. bolest ustoupila. After 21 days, A za 21 dní I could close my hands and move freely. jsem mohla prostě lehce sevřít dlaň, pohybovat svými klouby. My friend asked me, Moje kamarádka se mě zeptala, why are you so happy? jak to, že jsi taková šťastná? So I told her about my fasting. Takže jsem se jí svěřila tu svoji zkušenost s půstem. Here is what one doctor says. Tady je, co prostě říká lékař jeden. Fasting is old, Půst to je prostě prastará, but modern science agrees. je to prastará metoda, ale moderní věda s tím prostě souhlasí. To potvrzuje. Another doctor says, Jiný lékař říká, it makes your life more simple. Půst ti zjednodušuje život. It costs no money. Nestojí ti to žádné peníze, It takes no time. nebere ti to čas, You don't have to cook. nemusíš vařit, You don't have to eat. nemusíš jíst, You don't have to do anything. nemusíš dělat vůbec nic. He says, we have been told A říká, bylo nám prostě říkáno, you have to eat. musíš jíst. No, Ne, není to pravda. that's what fat is for. Fat. Aha, jo, kvůli prostě tuku. That is stored energy. Je to zásobárna energie. Tuk je zásobárna energie. We use it My používáme tuto zásobárnu, when we do not eat. ale prostě nepotřebujeme ji. That's all. To je prostě všechno. Takhle jednoduché. There are no bad effects of fasting. Nejsou tam prostě žádné vedlejší účinky u půstu. You may lose weight. Pravda, zhubnete u toho, You will get more energy. ale přibude vám energie And you can reverse diabetes. a můžete úplně prostě si vylečit cukrovku. There are no medications. Prostě nemusíte užívat léky u toho. It is all natural. Je to prostě přírodní, opravdu přírodní léčba. It lets your body clean itself Dovolte svému tělu, ať se samo čistí from sugar and fat. od cukru a tuku. And as the fat is burned, A když ten tuk se spaluje u půstu, the toxins that are stored in that fat go away. ty toxiny, které se vlastně uskladňují v tuku podkožním, tak prostě jdou pryč z těla. This is Johns Hopkins University.
Tady vidíte univerzitu Johna Hopkinse. The researchers there Vědci, kteří tam jsou, said that fasting is to your brain cells říkají, že půst způsobuje v mozkových buňkách toto. as exercise is to your muscles. Má stejný účinek jako cvičení pro vaše svaly. Fasting causes you Půst se způsobuje to grow new neurons in your brain způsobuje růst nových neuronů v mozku. so that you will not get Alzheimer's. Dementia. Takže prostě je to prevence proti Alzheimerově nemoci. Je léčba prakticky. But not everyone should fast 21 days Není nutné, abyste se všichni postili 21 dní v kuse. or 5 days. Nebo 5 dní. More than 100 years ago, Před více než 100 lety that lady said, žena, kterou jsem vám zmínila na začátku, řekla toto. fast 1 or 2 meals, Vynechejte 1 nebo 2 jídla. drink water, Pijte vodu and you can overcome small problems. a můžete prostě zvítězit nad nějakými malými zdravotními problémy. Maybe even big problems. A někdy i nad velkými. Well, what does the body do on a fast? Co vlastně se děje s tělem při pustu? The doctor says Lékaři říkají, your body stores energy in the liver. tělo uskladňuje energii v játrech. It stores it in the form of glycogen. Ve formě glykogenu. Then, if there is more extra energy, A když máte nějakou energii navíc, it stores it as fat. tak se uskladňuje v tuku. The fasting starts burning the glycogen in the liver. Takže půst začíná vlastně spalovat ten glykogen nebo používat glykogen v játrech. When the glycogen is all gone, A když je prostě ten glykogen pryč z játer, your body starts burning fat. tělo začne spalovat tuk. People think you are burning muscles, Lidé si myslí, že u půstu se vám vlastně spalují tuky, teda svaly. but the doctor says no. Lékaři říkají ne. He says fasting never burns muscles. Půst nikdy nespaluje svaly. When there's no more sugar, Když už není cukr k dispozici, your body burns fat. tak vaše tělo vlastně spaluje tuk. And if you have fat like I do, Jestliže máte tuk, tak jako ho mám já, you have plenty of fat to burn. takže máte spoustu tuku, který můžete spálit. Maybe Donna no. Já ho teda nemám. Ale já se postím každý den, já jím jenom 2krát denně. I'm telling you that I fast every day because I eat twice. Oh, okay. Twice per day. Yes. Yeah. Very good. Yeah. Okay. Well, how long can you burn fat? Jak dlouho můžete spalovat tuk? The doctor says Lékaři říkají, 4 days fasting 4 dny pustu, burns 1 kilogram of fat. za 4 dny pustu se vám spálí 1 kilo tuku. So, if you want to burn 50 kilograms of fat, Jestliže chcete spálit 50 kilo tuku, it would take 200 days. takže to byste se museli postit 200 dní. To já už bych byla mrtvá, jo? So the doctor says Takže lékaři došli k závěru, fasting 1 or 2 days, jedno dvoudenní půst, no problem. žádný problém. Now we want to look at insulin. Podívejme se na inzulín. Because many people have diabetes Spousta lidí má v dnešní době cukrovku and they take insulin. a jsou závislí na inzulínu. Insulin tells your body Inzulín říká tvému tělu, when to store energy
Když máte v zásob, when to hold on to energy. Aha, drž vlastně tu energii, to říká ten inzulín, podrž tu energii. And when to burn it. Jo, říká, kdy spalovat a kdy si podržet tu energii. Tohle říká inzulín. When you eat, když jíte, your insulin goes up. Hladina inzulínu v krvi stoupá. More insulin tells your body, více inzulínu dává tento pokyn tělu. Store energy. Uskladňuj si, podrž si energii. Less insulin tells the body, a když máte méně inzulínu, tak to je pokyn pro tělo následující. Burn energy. Spaluj energii. Some people have insulin resistance. Někteří lidé jsou rezistentní na inzulín. So the insulin stays high. Takže je vlastně neustále vysoká hladina inzulínu v těle. The body keeps storing fat. Takže tělo si neustále jakoby shromažďuje tuk. So it's very hard for them to lose weight. Takže pro ně je velmi těžké zhubnout. With no signal to burn fat, když tam nejsou žádné signály na vlastně ztrácení tuku, you feel tired. Tak prostě se cítí slabý. You have plenty of fuel. Je tam plno paliva, but it's all in your fat cells. Ale všechno je to v tukových buňkách. Your body is waiting for the insulin to go down. Tělo čeká na inzulín, aby vlastně ten inzulín klesl. Well, this is how fasting helps. A vlastně tady tento problém může vyřešit půst. The insulin goes down. Inzulín prostě dolů půjde u půstu. This allows your body to burn body fat. A to vlastně ten půst opravdu napomáhá spalování tuku. You will not be hungry. Nemusíte hladovět. Because you are eating your fat. Protože vlastně tělo jako spotřebovává tuk tělesně. Many people are surprised they are not hungry. No, mnoho lidí prostě je překvapeno u půstu, že vlastně přestanou cítit hlad. But the doctor says, ale lékaři říkají, if you are burning fat, you don't need to eat. Když spalujete svůj tuk, nepotřebujete jíst. You should not do a long fast. Nedoporučuje se nějaké dlouhé půsty. If you are underweight. Jestliže máte podváhu. If you are pregnant or breastfeeding. Těhotné a kojící. Or if it's a child. A děti. You can fast if you work with a doctor. Můžete se postit ve spolupráci s lékařem. If you take medication that must be taken with food. Když užíváte léky, které se vlastně podávají pouze u jídla. Or if you are on diabetes medication. A nebo jestli vlastně užíváte léky proti cukrovce. Your doctor can help you adjust your medication. Lékař vám může prostě pomoci nějak to přizpůsobit ty léky k tomu. Or if you have high uric acid or gout. No, jestliže máte taky vysokou hladinu močoviny v krvi nebo dnu, tak tam taky s tím půstem musí člověk být opatrný. Here are some variations of the fast. Jsou různé jakoby možnosti nebo variace k půstu. These are for cleansing. To jsou takové čistící půsty. For healing. Které pomáhají uzdravovat. And for nourishment. A taky vyživovat tělo. You can do a short juice diet. Můžete dělat vlastně takovou dietu na šťávách. A few days. Po dobu několika dní. Or you can drink the green smoothie. A nebo prostě pít zelené nápoje. You can do a fruit diet. Můžete být vlastně na ovocné dietě. You can do the grape cure. Můžete dělat kuru s hroznovým vínem. My friend told me about the grape cure. Moje kamarádka jedna mi se svěřila vlastně s tohoto dietou na hroznovém víně. Then I read a book about it. Pak jsem si o tom něco přečetla. You just eat grapes.
Prostě jíte jenom hrozno. Drink grape juice. A pijete hroznovou šťávu. You can have raisins. Můžete jíst i rozinky. All grapes. Nebo prostě čerstvé hrozny. My friend had cancer. Moje kamarádka měla rakovinu. She did the grape cure. A prostě přešla na tuto hroznovou dietu. Then she went back to the doctor. Šla zpátky k lékaři na vyšetření. And there was no cancer. A bylo po rakovině. So, another thing we can do Můžeme dělat toto. Is fast one day a week. Postit se jeden den v týdnu. Or 2 days a week. A nebo 2 dny v týdnu. I have done this. Já tohleto provozuju. And I felt very good. A cítím se velmi dobře. Another thing you can do is, like Donna, eat 2 meals a day. Můžete dělat i to, co Dana jíst 2krát denně. So, another thing you can do is don't eat at night before you go to bed. Další věc, prostě nejíst před spaním. So, I have some quotes here from that lady I told you about. Mám tady některé výroky té mojí kamarádky, o které jsem vám... You mean right? Or your friend? The lady 100 years ago, yeah. Aha. O té paní, kterou jsem vám zmínila na začátku, která vlastně před 100 lety už napsala nějaké ty věci o zdravém způsobu života. Takže teď citáty z jejich knih. A fruit diet for a few days Ovocná dieta po dobu několika dní has often brought great relief způsobuje velkou úlevu to brain workers. Lidem, kteří pracují psychicky. And to fast one day a week Jednodenní půst, myslím jeden den v týdnu, would be of great benefit. Je pro ně prostě velmi užitečný. In most cases, Ve většině případů 2 meals a day pouze 2 jídla za den are better than 3. jsou lepší než 3 jídla za den. And scientists have found Věda došla k tomuto závěru. if you eat at night, Jestliže jíte pozdě večer, your insulin goes up more. stoupá vám hladina inzulínu v krvi. And this is not good. A to není dobré. So, I hope that if you try some natural remedies, Doufám, že když vy vyzkoušíte tyto přírodní léčebné prostředky, that you will be blessed as I have been. zažijete požehnání, jaké jsem zažila já. I can close my hands. Můžu prostě volně pohybovat rukama. I can move my arm. Seřít prostě dláň. I am blessed. Cítím se prostě dobře. Thank you for listening. Děkuji, že jste si mě vyslechli. Možná byste se někdo chtěli Judy něco zeptat. Je prostor pro otázky. Takže máte jedinečnou příležitost. Ta se nebude opakovat. Tam je otázka. Jak to vlastně je s příjmem minerálů? Že vlastně jsem na pustu a vlastně potřebuju šťastnou hustší. How this is it with intake of minerals if you are fasting, especially of magnesium intake, if you are not short of these minerals. Okay. If you are low in minerals, Jestliže máte málo minerálů v těle, you would not want to fast for a long time. se nedoporučuje se dlouhodobý půst. But a few days Ale několik dní or one day a week nebo jeden den v týdnu, should be fine. to by mělo být v pořádku. Pardon? Thanks for answering. Oh, you are welcome. We don't take any supplements when we fast. Že ona, když se postí s manželem, oni nepoužívají žádné doplňky stravy. Only water. Prostě jenom vodu pijí. But if you do the juice
diet, No ale jestliže máte ten džusový půst, or the green smoothie, anebo prostě ty zelené nápoje, you will get your minerals. dostáváte dostatek minerálů, takovéhoto půstu. Já bych měla dotaz. Se říká, že většina Američanů, že jsou obézní. Jak to ve skutečnosti je? Really, they're saying that most Americans are obese. Is it true? I don't think most, but many. No, nemyslím si, že většina Američanů by bylo obézních, ale hodně jich je obézních. It is a problem. Je to problém. Američany. Proč jsou obézní Američané? Why are they obese? They drink soda pop. No, prostě pijí ty sladké nápoje hodně. They eat lots of sugar, Hodně prostě cukru jedí. and they don't exercise. Mají málo pohybu. Takže se mají dobře. Very comfortable life. Yes. Yeah. Snižuje se, prosím vás, i cholesterol. If the cholesterol is going down during. Yes. Ano, cholesterol se snižuje. To je vlastně druh tuku. Takže veškerý tuk se snižuje. Okay. Eličko, prosím. Ako to s ľuďmi, keď berú lieky na srdce, na tlak, hej, že majú také lieky, že im je ťažko, keď sa nenajedia. And there are some people who must take some pills for example, for heart diseases and so on, and they have stomach ache if they don't eat together with these pills. Yeah. Yeah. If your doctor will help you, Jestliže vám pomůže lékař v takovéto situaci, you can fast. můžete se postit. But if you do not have doctor to adjust your medication, Jestliže lékař vám jakoby po dobu toho půstu nedoporučí snížit then you must množství léků, tak prostě musíte něco jít. They have to eat something. you have to eat something. Musíte prostě něco jíst, že jo. Yeah. But maybe it could be juice. On možná by stačil jenom ten džus, nebo ta šťáva vlastně. Ne, jak známe džusy v krabici, ale opravdu čerstvá šťáva z ovoce ze zeleniny. Možná jsem to špatně řekla, jsem použila slovo džus, ne džusová dieta, šťávová, čerstvé šťávy. Ale jsou i lidé, kteří mají pusty i opravdu s těma krabicovýma džusama. Ale to je možná taky lepší než jíst tvíček, že jo? Because there are juices in this paper bottles, they are not fresh, but they are fresh. You can make Fresh fresh is better. Yeah, Fresh is better. Ideálně je samozřejmě takový půst na těch čerstvých šťávách. Pořídit si odšťavňováč. Třeba našemu chlapečkovi, I have my own experience about my boy, naše chlapeček má zánět jícnu, my mu denně odšťavňujeme mrkev, brambor, vynikající lék. Léky jsme úplně vysadili, protože mu z nich bylo velmi špatně a léčíme ho jenom tímhletím způsobem. Because he has inflammation on this. And he was not feeling well with pills, so we just give him potato juice and carrot juice every day. Může být a proč teda šťávy a takové pružné přímo ovoce nebo zeleniny? No, why juices are not just fresh fruit and vegetables? Yes, you can do that too. Yeah. Můžete i čerstvé ovoce a zeleninu. Fruit diet, salad. Taky jedno z doporučení, jakoby náhrada pustu, být třeba 1-2 dny nebo několik dní jenom na čerstvé ovoce a zeleninu. In some ways that is better V některých situacích je to prostě lepší, because you are getting the fiber. protože když jíte ovoce, zeleninu, tak zároveň konzumujete vlákninu. To keep your peristalsis moving. Takže vlastně střeva se vám pohybuje a lépe se vyprazňujete.
Můžu se zeptat, já vím, sestro, že ty nekonzumuješ lepek. Je to z toho důvodu, že jsi na něj alergická, nebo je to z toho přesvědčení zdravotního? She has heard that you are on a gluten-free diet. Is it because you feel better on gluten-free diet, or why you don't eat gluten? Yeah. I have gluten sensitivity. Tady byla otázka na lepek. Judy nekonzumuje lepek a říká, že prostě je přecitlivělá na lepek. In the small intestine, v tenkém střevě gluten makes little holes. Lepek způsobuje prostě díry. Já vím, že zánět. Inflammation. No, holes, actual really holes, openings. Skutečně způsobuje díry, otvory do tenkého střeva. So that big things get through into the blood. Takže dochází k tomu, že vlastně strava může přecházet přes tyto díry přímo do krve. This is called leaky gut. I never heard it. Was it that? Intestinal permeability. Jo, to je prostě způsobuje, že prochází přes to střevo nestrávená strava přímo, nebo ty kousíčky přímo do krve a způsobuje to nemoc. Nejsem schopna ten název přeložit, té nemoci. So when these big molecules get in the blood, takže když ty malé molekuly vstupují přímo do krve, the white blood cells attack them. Dochází k tomu, že vlastně tělo to vnímá jako nepřítele a bílé krvinky útočí na tyto molekuly stravy. And you get inflammation. A dochází k zánětu. Or you get pain. A nebo vám to způsobuje bolest. Arthritis. Artritidu. Takže ten lepek může být jeden z indikátorů, nebo to, co vyprovokuje některou z nemocí. Gluten can provoke some diseases. Yes. Yeah. Ano, opravdu lepek může způsobit celou řadu potíží, až 200. Já to vím, protože máme dítě na bezlepkové dietě, takže opravdu 200. 200 symptoms of too much gluten. Yeah, my grandson. Můj vnuk. Baby. Ještě miminko. He had a rash on the back of his head. It was a birthmark, really. Birthmark and a rash. Aha, vyrážku vlastně na zátilku. Okay. And it was very itchy. He would scratch it. Svědilo. We tried different things. Zkoušeli jsme různé věci. But when we took the mommy off gluten, mommy stopped eating gluten. Když jeho maminka přestala jíst lepek, no more itching. Takže přestalo i svědění. For the baby. Proto miminko, protože he was breastfeeding. Yes. On byl kojen, čistě byl na mateřském mléku. So it's not everybody, but many people have a problem with gluten. Neříkám, že každý z nás může mít problém s lepkem, ale opravdu velké množství lidí má problém s lepkem. No a prosím vás, co s tím dělat, když ten lepek je skoro všude? What we should do, because the gluten is almost everywhere. Yeah. You cannot. Gluten is in wheat, rye, barley. Takže gluten lepek je v pšenici, žitu a ječmeni. Other grains should be okay. Ostatní obilniny jsou v pořádku. Rice, rýže, millet, buckwheat, kukuřice, pohanka. Yeah. Corn. Yeah, I mentioned. Okay, yeah. But I have not eaten gluten for 30 years. Já nejím lepek už 30 let. I'm okay. I eat other things. Jím prostě
ty obilniny, které jsem zmínila. To me, it is worth it to feel better. Prostě vyplatí se mi lépe cítit, než prostě konzumovat lepek. Můžu ještě jenom dodatečně k tomu. Chtěla bych se zeptat, je nějaká nemoc, kterou třeba ten lepek vyprovokuje konkrétně, třeba kožní problémy, nebo je něco, co on způsobuje nejvíce z těch zdravotních problémů? Is the most often the most often disease caused by gluten. Can you tell? You understand me? Yeah. This is number one. We can say Yes. caused by gluten. Probably inflammation. Pravděpodobně zánět. Zánět organismu. Prosím se zeptat, jak to je s vločkama, bezlepkovýma, jak oni to, jakou technologií to odbourávají, nebo oves má lepek taky, že? Ne, oves lepek nemá, ale on se kontaminuje v těch vločkárnách, protože tam se vyrábějí i ječné vločky, pšeničné vločky. Já jsem to tak četla, tak... We are discussing about oat. Oat originally is no gluten, but because of contamination It can be. Can be. Takže oves lepek nemá, ale kontaminuje se při výrobě. Jako my třeba jsme na bezlepkové dětě doma, ale nemáme s ovsa problémy, my oves jíme. A nic, to nedělá. A chlapec chodí pravidelně na krevní testy a má v pořádku krev. No ten probio, tam v Třinci na terase, jak jsou ty hračany, tam v tom probio, oni tam mají bezlepkový oves z Německa dovážený, že to je strašně dobrý. Už asi to je jako, že to není kontaminované. To se bude vyrábět zvlášť asi na nějakých čistých těch. To je možná pro ty, co mají opravdu vysokou senzibilitu k tomu, jo, že jsou velmi citliví, ale my kupujeme běžně ovesné vločky, ale říkám, to je případ od případu. Děkuji. Also from gluten, many people get eczema. Aha. Spousta lidí má z lepku exém. Na tu potravinovou alergii sestra něco zvítězila nad tím. You had food allergies, so you overcome because of gluten-free diet, you think? Or? That is one, but I have many more food allergies than gluten. Ona říká, že měla spoustu potravinových alergií, nejenom na ten lepek. Prostě funguje, když je takhle. Maybe some nuts. I cannot eat any grains. Aha. Takže vůbec žádné obilniny ona nemůže jíst. I cannot eat potatoes. Brambory nemůže jíst. Anything starchy. Anything with starch. Nic, to má vlastně škrob v sobě, to znamená škrobovou zeleninu taky nemůže jíst. I'm studying to find out what causes this problem with the gluten. Momentálně prostě to studuje, zjišťuje, co vlastně způsobuje tyhle ty alergie. Some say it is an infection in the stomach. Někteří docházejí k závěru, že je to vlastně infekce v žaludku, žaludeční infekce. Some say it is an overgrowth of yeast. Někteří zase, že vlastně nějaké kvasinky se přemnoží v organismu. And some say it is gluten. A někteří zase, že to způsobuje lepek, tyhle ty potravinové alergie. For me, it is not just gluten. Takže já neřeším jenom lepek. Because I have not eaten gluten for so long. Protože se ho nejím už opravdu hodně dlouho. So I am thinking it is either yeast or H. pylori, stomach. Ano, takže já si myslím, že v mém případě to budou přemnožené kvasinky, anebo ta kvasinka pylori, asi jste o tom slyšeli už. So I hope someday I will find the answer. Doufám, že jednoho dne budu v pořádku. Já bych ještě měla, vím, že ve Spojených státech fungují různá zařízení pro lidi, která jim slouží, aby se uzdravili nebo najali na ten zdravý životní styl a uzdravují nebo léčí je tam těmi přírodními léčebnými prostředky. Kdyby nám Judy mohla něco zmínit o těch zařízeních. It is known that in the United States there are many natural
sanatoriums, Yes. which are using these natural remedies. Do you Yes. have experience with some kind of? Have you been there or? Yes. Yes. My husband and I and our daughter S manželem a naší dcerou, lived and worked takže jsme v takovémto přírodním sanatoriu žili, pracovali at one of these places in America for 3 years. po dobu 3 let. They had good success with natural remedies. Opravdu ty výsledky, kterých tam dosahují, jsou dobré v těchto sanatoriích používajících těchto 8 přírodních prostředků. Especially with heart disease, Zvlášť teda se srdečními onemocněními, diabetes, cukrovkou and other lifestyle diseases. a jinými nemocemi životního stylu. Tam prostě zvlášť u těchto nemocí jsou nejlepší výsledky. Not so much with what I have. S mým problémem až tak ne, tak to se jim až tak nedaří, ale takové ty zabijáky hlavní, že jo, prostě mrtvice, infarkt, cukrovka, tak s těmi se daří nejlíp v těchto sanatoriích. But the doctor there did a test for me. Lékař v tomto sanatoriu mě jako otestoval and found out I have this leaky gut problem, this intestinal problem, že mám prostě nějaké zjistil, že mám střevní potíže and the gluten problem. a problém s lepkem. So that was very helpful. Takže to mi pomohlo, prostě to zjištění mi pomohlo. Prosím. Já bych se chtěla zeptat, z čeho se skládá váš denní jídelníček, když máte takové drastické omezení na potraviny? Can you tell what you exactly eat, because for her is really drastic diet. Oh, A jak doplňujete vitaminy skupiny B, které jsou vlastně se většinou nacházejí právě v těch obilovinách, které jsou podle mě rozdělené. What about vitamins B, because they are really in grains? yeah. Green vegetables, Takže zelenina zelené barvy and fruit, a ovoce, and other vegetables, and nuts. Ořechy, prostě toto je moje strava, jo? Ovoce, zelenina, ořechy. I have tried many times to eat grains and beans, Prostě zkoušela jíst luštěniny, obilniny hodněkrát. but it does not work for me. Prostě bylo jí špatně z toho. Ta strava se skládá více z toho, že je syrová, nebo It's more raw diet, or you cook it? You cook Both. Raw. obojí. Používá i syrovou, i vařenou stravu. I eat a lot of raw food, but sometimes I want something hot. Jím hodně teda syrové stravy, ale občas mám prostě potřebu jíst něco i teplého. And some vegetables are better cooked. Některá zelenina lépe chutná vařená. Co by vitamíny B? Speciálně B12? B12. How do you... I take a supplement. To používá prostě vitamin syntetický, kupuje v lékárně. B12 si kupuje. I take B12 and sometimes I take vitamin D when there's no sunshine. V zimním období prostě používám taky vitamin D jako doplněk. Ale co se týče B komplexu a vitaminu D, to se dnes doporučují lékaři všem, kteří jedí jakoukoliv stravu, tak se prostě doporučuje jakoby si přidávat ještě, takže to není jakoby v dnešní době vůbec problém vegetariánů, ale celkově veškerého obyvatelstva. And the doctors now recommend to eat B complex supplements and vitamin D for everyone. Yes. Thank you.
Paní se tady hlásí, že... Co říkáte na kurkumin, na záněty? Aha. Curcumin. Yeah, against inflammation. Yes, this is helpful. I use this. Dobré, doporučuje kurkumin jako proti zánětům. Ale ještě se tam někdo hlásil. Prosím. Jste to jistý, do you eat meat? No. And how long do you don't eat meat? Jestli jí maso a jak dlouho ho nejí. Ne, nejí, ale jak dlouho. 40 years. 40 let vlastně nejí maso. Nice, thanks. Dotaz. Ještě znovu k tomu půstu. Back to fasting. Chtěl bych se zeptat, co u lidí, kteří mají nízký tlak. Aha, with low blood pressure. Heart. Yeah. Yeah. You would need. Lidé někdy mají ty problémy, že když nemají tu energii, jakoby z té strávy, momentální, že pak mají takové problémy, závratě a takové věci. They have some people, if they have no energy from this food, they have problems with blood pressure too low. I think you would want a doctor to supervise you, help you. Tady by doporučovala jakoby pomoc lékaře, když je to opravdu hodně nízký tlak. Tak. Ale kardiaci ho mají rádi, na ten se neumírá. Jo? You don't die because of low blood pressure. No. A cardiac, they like this. Pomoc lékaře, aby ho zvedli. No, tak tohle řekla, ale říkám, kardiaci mají tenhle tlak rádi, že se na to neumírá. Doktoři mají rádi nízké tlaky. No, tak právě ti nepomůžou. Is there any fasting place in Europe? I don't know. Ona se ptá, jestli je tady nějaké centrum pro půst v Evropě. Já jsem o tom teda neslyšela, že by nějaká hladomorná možná. Prosím? In Africa? Oh. Africe. You can try skipping one meal. Takže ona by doporučovala prostě jedno jídlo vynechat. If that's okay, skip 2 meals. Jestliže to vám nedělá problémy, tak vynechejte 2 jídla, zkuste 2 jídla v týdnu vynechat. Then eat for a few days. A zase pár dní normálně, běžně se stravujte. Skip meals again. A zase prostě vynechejte jídlo. And see what happens. A sledujte, co to s vámi dělá. I would not fast for a long time by myself. Já jakoby bez jakoby kontroly nějakého odborníka bych mnoho dní se nepostila. I want my husband to be there or somebody to be there. No, takže jako doporučuji, aby někdo prostě byl na blízku a hlídal ho. Třeba ona, jako když jde na takový mnohodenní půst, tak jako řekne manželovi o tom, aby jí teda sledoval, co se s ní děje. There is a man I know who has a fasting retreat. Znám jednoho muže, který prostě měl takový postní, bych řekla, výlet, prostě výjezd. And one time I fasted 8 days and my stomach was not happy. Jednou se prostě postila 8 dní a teda ten žaludek, ten trpěl. So we phoned this friend. Takže zavolala jsem tomuto známému. And he said, put a little bit of lemon juice in your water. A ten mi řekl, dej si trochu citronové šťávy do vody. Sometimes the bile comes back up into your stomach. Takže liver bile. Prostě žluč někdy se prostě může dostat do žaludku v takovémto případě. And this is nauseating. A to způsobuje, že vás prostě je vám špatně, natahuje vás.
But a few drops of lemon juice in the water stopped that. Ale trochu kapnout pár kapek citronu do vody, tak to vám může pomoci u pustu. So if you fast several days in a row, it's good to have someone you can call and ask questions. Takže je dobré, když jste šli na takový další půst, tak mít někoho po ruce, kdo má s tím zkušenost. But 1 day, 2 days should be no. Ale 1-2 dny to by neměl být problém. Okay. Tak, děvčata, děkujeme vám. Takže pokud ještě vás napadne nějaká otázka, můžete individuálně zajít za Judy a za Dankou a poradit se. Možná vás ještě něco napadne nebo něco vydiskutujete.